fakt chceš dneska řídit ty, jo? No jasně. Hele, náhodou jsem si pořídila naprosto fantastickou věc. Aha, dioptrický přední okno, ne? Jedovatý jak tvoje matka. Aha, takže katapult pro spolujezdce. Dámskou navigaci. Už jsem měla dost toho mužského nerváckého hlasu, anebo těch tvých pitomejch rad. Já nevím, miláčku, pozor křižovatka, pozor semafor. Teď sleduji. Dobrý den, zdraví vás Dáša. Vám to ale dneska báječně sluší. Máte nový kostýmek, že? Vidíš? A ty jsi se ani nevšiml. Oh, bože. Otočením klíčku zapalování nastartujte motor. Řadící pákou zařaďte první rychlostní stupeň, ano? A rozjeďte se. Jo. No nádhera. Zařaďte druhý rychlostní stupeň. Jedeme 20 km v hodině, takže si v klidu můžete sklopit stínítko a domlouvat se. Vidíš, jak je pozorná? Neviděla auto. Pozor. Na příští křižovatce odbočte vpravo. Pardon, opravuji. Odbočíme vlevo. Opravuji vpravo. Nebude mi vlevo. Ježiš, a teď nevím. Já jsem malovala. No, a jsme blbě. To jsem ale krála. Teď ty víš. Ticho buď!